kdy to bude? A pak jsme tam přišli k nějakému milníku a Dana říká, no tak ještě jednu třetinu cesty. A říkám, ty jsi se úplně zbláznila. A říkám, a jestli chceš jako vlez nahoru na tu vyhlídku a vypotit, to ne, já ne. Já jsem sedla takhle u kraje, tamhle na začátku a říkala manžel, mě tam nikdo nedostane. Mm-mm. Já jsem borec, že jsem vyšplhá tam. To, že já se bojím vyšek hrozně. Já tak jakože, ne. My jsme byli s manželem u té jeskyně Macecha. Jo. Jste mě měla vidět. Takhle jsem se držela, ale musela jsem vyfotit a poslat, že jsem tam byla, prostě jo, s čem. Tak. A přitom, že tam je to takový prostě hezký a žádný. Ale tak jako ta cesta je brutální. Mm-hmm. Jako já jsem si myslela, že to bude do kopce, ale že to bude takový hrozně těký. Ale já nechápu Norové. Já chápu, že oni jsou bohatá zem a tohle to všechno. Ale proč neudělají lanovku? Vydělají na tom tolik peněz. Protože prostě podle mě oni si to... Stejně se najde někdo, kdo bude chtít tam pěšky. Podívejte se, kolik tam bylo mladíků, kteří běželi, skákali. Já říkám, bože, já jsem ani za mladá, tak ne. No až tak moc ne. Já nejsem takový sportovec nějaký, ale stejně to by bylo lepší nebo lehčí. Teď, až přijedeme na hotel, tak jsem rozlišu fotky. Jo. A napíšu to, že mě to stálo 10 let života, než jsem tam byla. Naopak jste o mladla o 10 let. Až si toho vážej. Ne, já říkám, já a fakt smekám před váma. Ale nejhorší na tom je, jak prostě ty lidi proudějí nahoru a zase proti dolů. My právě, když jsme šli dolů, tak já říkám manželé, zaplat pánbu, že nejsou už tolik lidí, kteří jdou nahoru. Ok, máme zkrátku. Jo. No, to si asi nepomůžem. Proč? To pro posilnice. No to silnice, ne, nejdeme ne, tam. Tak, ne, tak jak chcete. Ty jdeš tam? Jo. Protože jako ne, tam, nejdu. V tom úzkém místě vlastně, když jsme se tam plazili podle té skály, tou ukazatelnou, tak jsem si říkala, jako a asi bezohledně. No a hlavně ta cesta dolů už, ta byla úplně mokrá. Párkrát jsem sklouzla, ale zaplať pán Bůh, že to bylo takový nízky, že jenom kámeny jeden. Přede mnou šel pán, on měl s sebou dceru a tomu to dvakrát ujelo. A on jako si kecnul na zadek, ale já jsem říkala, musím, mě totiž potom jako hrozně, já jdu opatrně, protože O mě taky a zamotnil. Sorry about that. No, you want nothing. She needs it.